Krásný den. Opět po týdnu začíná Express Hradce Králové. Dnes se podíváme na novou výstavu v Muzeu východních Čech a budeme taky fandit hokeji. Muzeum východních Čech v Hradci Králové představí novou výstavu. Ta bude obohacena o mezinárodní výpůjčky. Chystaná výstava je výsledkem pětiletého projektu a nese název Uprostřed koruny české. Zaměřená je na gotické a raně renesanční umění východních Čech v letech 1250 až 1550. Zaplní téměř celý interiér nově zrekonstruované výstavní budovy Hradeckého muzea. Rozkládá se vlastně po naprosté většině výstavních ploch v našem muzeu. Jednak zde v galerním sále, naproti ve vedlejším výstavním sále, v malém sále a v prvním podzemním podlaží v lapidáriu. Části výstav budou moci návštěvníci shlédnout i v jednotlivých vestibulech. Bude zde shromážděno přes 400 uměleckých předmětů. Najdeme tu jak sochy, tak i deskové obrazy a nebo třeba celé středověké oltáře. Na výstavu přispělo hned několik muzeí, galerií a biskupství. Nejvíc uměleckých děl zapůjčilo biskupství Královéhradecké. Pro veřejnost bude výstava otevřena 7. února a bude k shlédnutí přibližně do konce června. Poprvé v historii se finále hokejové ligy mistrů konalo v České republice a historickou událost hostil přímo Hradec Králové. Mansfield HK se jako druhý český klub dostal do finále hokejové ligy mistrů. Své síly prověřili hradečtí hokejisté s týmem ze Švédska. Fanoušci, kteří se nedostali přímo na utkání, mohli vše sledovat z velkoplošné obrazovky, která byla kousek vedle arény. Já jsem nadšený, já jsem přijel až z Prahy a mám Hradec rád, takže jsem si to nemohl nechat ujít, tenhle zápas. Samozřejmě jsem rád, teď bych byl radši, kdyby se líp dařilo v extralize, ale tohle je historická událost pro Hradec každopádně, že jo? Taková se tady už nikdy nemusí opakovat. Aréna s 6890 diváky se vyprodala během pouhých 20 minut, takže bezpečnost byla v tomto případě na místě. V rámci finále Ligy mistrů máme bezpečnostní opatření, které zahrnuje víceméně to, že dohlížíme na bezpečnost silničního provozu, správné parkování, veřejný pořádek, dohlížíme, aby byl klid. Zapojili se do toho policisté jak z pořádkové policie, tak z obvodu i spolupracujeme s městskou policií. Bylo to fantastické, to, čeho naši hokejisti dosáhli, si musíme nesmírně vážit, i když zůstali krůček od toho konečného nejlepšího výsledku. Přes úctyhodný výkon fanoušků Hradec podlehl švédské Frölundě 1-3. Patří jim tak zasloužené druhé místo. Dobré divadlo v Hradci Králové otevřelo nový divadelní klub Střelák. Malý sál kulturního domu Střelnice tak nově zdobí herecké umění. Střelák plánuje uvádět jednu hru za měsíc. Těšit se tak můžete na nové soubory, které se teprve nedávno úspěšně představily na různých soutěžích a festivalech amatérské divadelní tvorby. Nejčastěji to budou komedie. Je to takové pohádkové pro nás, protože i my, jako dobré divadlo, jsme dlouho putovali, než jsme našli nějaké místo, kde bychom mohli hrát. Až jsme teda přišli tady na tento sál. Takový zámek Šípkové Růženky, tak dáli pán Bůh, tak ho odemkneme a znovu oživíme. A protože výjimka potvrzuje pravidlo, novou etapu Střeláku zahájilo Dvorní divadlo Brno s komedií Loutka. Hrálo se nám dobře, protože diváci byli dobří, ale když se člověk trošku zorientoval v novém prostředí, kde nemohli jako si to vyzkoušet, tak byla určitá dávka nervozity, ale naštěstí se nám to podařilo jako překonat zásluhou toho dobrého a vnímavého diváka. Možná, až tady budeme hrát po druhé, tak my si to líp užijeme. Oni si to užili, ale my jsme měli trošku nervy, protože se ten prostor otevírá jakoby dnes a je to první představení, tak jsme chtěli, aby nebyli zklamaní, aby to byla nějaká zase nějaké lákadlo pro to, aby přišli na další představení jiných divadel. Já musím říct, že publikum bylo moc příjemné, atmosféra taky, takže to je pro herce hlavní a mně se hrálo moc dobře. Já jsem spokojená, takže doufám, že i diváci. Aby se klub mohl rozvíjet, celý projekt podporuje město Hradec Králové. Věří, že zdejší prostory si najdou své diváky. Aby se mu vždycky podařilo obhájit ten název Dobré divadlo. Děkuji. Vzniká tady nový divadelní prostor, který bude určitě příležitost pro spoustu posluchačů. Já jako sudička jsem za město Hradec Králové, takže co mohu popřát tomuto divadlu,
je hlavně stabilita, dobrá podpora. A touto reportáží se s vámi rozloučím. Mějte se krásně a už za týden opět na viděnou.